Ahoj, děti, podíváme se na stranu 8, na úvodní žlutý rámeček. Porovnávání čísel, která mají rozdílný počet číslic. Větší je vždy to číslo, které má větší počet číslic. Vidím zde dva příklady. Takže první, tady se porovnává 10 000 s milionem. 10 000 pěticiferné číslo 1, 2, 3, 4, 5, porovnáváme s milionem sedmiciferné 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Sedm cifer je více než pět cifer, čili 10 tisíc je menší než milion. No to je jasné. Tak, druhý příklad. 400 tisíc porovnávám, jejda, to, jestli to řeknu. 99 999, výborně, řekl jsem to. Šesticiferné číslo 400 000 je větší než pěticiferné číslo 99 999, i když vypadá mohutněji. Tak to byly příklady a budeme si to vyzkoušet na cvičení 1. Přečteme si zadání. Zapište a porovnejte znázorněná čísla pomocí matematických symbolů větší, menší, rovná se. Tak jdeme na číslo A. Dvě 100 tisícové cihly, to je 200 tisíc. 200 tisíc, potom ještě tady máme 10 tisíc, 2000, 121. Tak teďka, jak to číslo vypadá? 212 tisíc, to jsou ty tisíce. 121, porovnávám s čím?

21. Tak, jdeme dál. Já vám dám chvíli náskok a vy si řekněte, co tady je za číslo, potom to řeknu já. Takže tady jsou nějaké desetitisíce, tady jsou tisíce, stovka, desítky jednotky. Takže je zde co? Znázorněno. Ty tisíce, padesát dva tisíc, sto. 32 a porovnáváme to, tohle je lehké, s 200 000. Tak, tady to je jednoduché číslo, ale má větší počet cifer, takže 52 132 je největší, ale menší než 200 000. Pro jistotu ještě zkontrolujeme čísla. Výborně, porovnali jsme to. Tak, když porovnáváme dvě čísla, která mají rozdílný počet číslic, tak stačí jenom přepočítat počet těch cifer a víme, co je větší, co je menší.